Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího dejka. Nacházíme se na lince 1 a jedeme do zastávky Vozovna Střešovice, kde počkám na linku 180 nebo 25 a pokud mi přijde 180, tak by se měl na té dálku, kdyby měl 25, tak přijde půjdu na Mariánku. Ale já bych sem víc jel z na Mariánku, protože jsem měl to plání a fakt jsem úplně vysátý. Takže mi se fakt nechce chodit a my jsme hodinu plavali a fakt si jde. Takže takovej nehlenost, ale unavenost, takže kdyby jsem byl jiný, tak jedu tramvají až, teda autobusem až na Kajetáně. Jenže fakt já jsem úplně, že od 8 do 9 plavání, úplně jsem úplně vysátý. Ještě si skočím na kafe latte a pak budu dál nějak pokračovat, takže chvíli si budeme nacházet na Astrid, na zastávce Hradčanskou. Tady se fakt chce zmát. A je. Takže fakt skvělý. Úplně tam počasí, úplně nejradši by jsem si dal ten energy nebo něco takového. Ať to bude krátký videjko z linky 1, protože já to už asi nedám. Tím mi se fakt chce spát, jak mluvím, tak jo, jsem chtěl říct, no, takže se uvidíme v dalším videu, uvidíme se kamarádně, pak už. Čau.